Hezký den, vážení přátelé, tady je Robert Slomák, zdravím vás z webu životbezhranic.cz a dnes jsem vám chtěl dát vědět o tom, že jsem na web přidal nový článek s názvem Znáte čtyři zákony pro finanční nezávislost, finanční svoboda a jak začít dnes. Tenhle ten článek vznikl na popud v podstatě e-mailu, který mi napsal jeden člověk, který je OSVČ a který vlastně ve skutečnosti přemýšlí o tom, jak dosáhnout finanční nezávislosti. Je to téma, kterého nějakým způsobem jako zajímá a víceméně už je to pár let, co to tak má a vlastně se za těch pár let nikam jakoby k téhle metě, k tomuhle snu, k téhle vizi, k té finanční nezávislosti některé jakoby neposunul, protože pořád jenom pracuje, vydělává nějaké peníze utrácí, ale nic moc mu jakoby nezůstává, takže neví přesně, jakým způsobem by se k té finanční nezávislosti měl dostat, jaký jsou v podstatě kroky. A to se stane jako běžně, jo? Že prostě člověk má takovou tu tendenci, hodně lidí má, hele, chtěl bych se stát někdy v životě finančně nezávislý, ale vlastně přesně neví, co pro to mají udělat a vlastně nikdy si to nestanoví jako cíl. A ten článek popisuje čtyři zákony, které vedou k tomu, že se stanete finančně nezávislý, pakliže se jich začnete držet dneska. A ve skutečnosti ty kroky jsou tak jednoduché, že jste schopni je dneska zrealizovat. Takže jestli vás finanční nezávislost zajímá, jestliže vás zajímá finanční svoboda, jestliže byste chtěli někdy v životě dosáhnout něčeho, čemu se říká život bez hranic, mít prostě svobodu, klid, nezávislost, dělat si věci podle svých vlastních termínů, pravidel a přání, tak klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Mějte se skvěle. Hezký den.